aktivního stadionu Loďka Čajky ze Zlína. Po včerejší brance Miroslava Baruse do prázdné branky, díky které a díky vynikajícím výkonu dalších hráčů zvítězil HC Radák Vsetín nad ATZP Zlín 4-2. Vede teď v sérii nezostující tým 2-1 na zápasy a už dnes může atakovat nejcennější českou ligovou trofej v ledním hokeji. Barus, který měl na hokejce rozhodnutí minutu a půl před koncem třetí třetiny, trefil tyčku. Chyba obrovská a je tu gól, který rozhoduje, dává ho Rostislav Flach po fatální chybě zlínského hráče za brankou. Titul putuje do Vsetína po 18 vteřinách prodloužení. Hokejisté Vsetína potvrzují svou obrovskou formu, svou s Brošem. Zkušení hráči asi tuší, že na 30 vteřin inkasovat dva góly, to by musel být hokejový zázrak. Zlínské publikum povstalo a děkuje svým hráčům. Samozřejmě ta vsetínská část publiku zase oslavuje titul, protože 10 vteřin, které zbývají do konce zápasu, už na vsetínském titulu v pátém řadě nemůže nic změnit. Godlin. Jaroslav Kabeš se vrací do branky, aby zažil závěr extraligy na svém místě. Je dobojováno, staropramen extraliga končí, mistrem je Vsetín, po páté za sebou. Dnešní utkání budou jako hlavní řídit Martin Homola a Radek Husička, na čerách Stanislav Barvíř a Jan Čížek. Zimní stadion Loďka Čajky ve Zlíně je svědkem sedmého čtvrtfinále. Mezi Zlínem a Znojmem utkání bylo zahájeno. Zlín ve... Tady je Ivan Rakunek a vyprodaný stadion ve Zlíně vykluje na hlavního rozhodčího Husičku. Nakonec rozehráno. Leška má kotouč a předává Balaštíkovi. Balaštíkův backhand zastavil Jakeš, ale na modré čáře je Marušák. Marušáková zcela svoboda vyráží. Leška je u něj kumstát. Leška rychle přehrál na Balaštíka. Ten padá, ale obránce Jakeš ztratil hokejku a teď je tu šance. Pivko pálí a vyráží. Zdraví Znojmo blahopřeje Zlínu a Zlín přijímá ovace z hřiště. Byly vaše pokyny před prodloužením spíše více riskovat a snažit se rozhodnout nebo čekat na samostatné nájezdy? Tak já si myslím, že ty pokyny musely být všude stejné, neudělat chybu, počkat si na případnou chybu, no a jinak zkusit na penalt. Ta série se pro vás nevyvíjela dobře, prohrávali jste 1-3. Co říct k tomu velkému obratu, že se vám podařilo nakonec vyhrát celou sérii? Osobně pocit, že od toho druhého utkání jakoby začali s vojenským ubývat síly. Měl jsem pocit, že máme trošičku víc navrch fyzicky. Lepiš.
vlastně skorem. Obrovská euforie zde ve Zlíně a může říct po té nevydařené loňské sezóně Zlín opravdu nastartoval do velkého peče a potvrzoval si velkou výkonnost po celou letošní sezónu. Závěrečné podávání rukou, za malou chvíli budou vrcholní představitelé našeho hokeje předávat vítězný pohár a halou Zlíní mistři. Jsme těsně před předáním. Je to historický pohled, protože poprvé v historii se stává Zlínský klub mistrem České republiky. Na zimním stadionu Luďka Čajky se po roce objevil další finálový soupeř, tentokrát sebevědomý soubor Melleru Pardubice. Hosté dřeli do poslední chvíle. Ernest Bokroš 104 sekundy před koncem odvolal Murína, ale Meller už svůj náskok uhájil. Martincův tým mohl oslavit mimořádný kousek. Ještě žádné mužstvo v historii nezískalo titul po čtyřech za sebou jdoucích výhrách. Bylo víc sil a proto zaslouženě vyhráli. Zlínským ve finiši soutěže hodně chyběly dva klíčoví centři, Leška a Bonk. Na jejich finálovém výkonu se také podepsalo vyčerpání ze semifinálových bitev s Vítkovicemi. Kapitán Miroslav Okál se za cenu za druhé místo rozhodně nemusí stydět. Mistr z roku 2004 HC Hamé je v poslední době u nás suverénně nejúspěšnějším klubem.
mohli v příštích letech znovu zaútočit na mistrovský titul. To zopakuje výkony z letošního jara. Petr Čeránek doufal, věřil, říkal, přeju Martinu Strachovi titul, ale ne letos, letos ho chci já. Nedopadlo to, Petr Čeránek převezme stříbrnou medaili a ten menší z obou pohárů pro stříbrný tým. Zlín odehrál výbornou sezónu, zapomněl na základní část, Zlín vyhrál, byl nejstabilnějším týmem, neměl žádné výrazné propady formy a předvedl to i v playoff, byť to v některých seriích už nevypadalo se zlínskými tak úplně dobře, dostali tady Dardu s Třincem, jen si vzpomeňme, dokázali zase vyhrát Třinci. Určitě si zaslouží druhé místo. Na velkoplošné obrazovce, zatímco si zlínští hráči přebírají medaile, teď fotografie Martina Hamrlíka, který se jako první rozjel za Čeránkem a nápis Larry, děkujem, Larry je tradiční hokejová přezdívka Martina Hamrlíka podle slavného kanadského obránce Larryho Robinsona. Martin Hamrlík končí jako poražený, ale svým způsobem jako vítěz, protože mistrovský titul tady oslavil před 9 lety. Ten mu tedy ve sbírce chybět nebude a ve finále udělal se svými kumpány všechno pro to, aby Zlín znovu prožil mistrovskou radost. Na druhé straně ale stál stejně odhodlaný soupeř. Bylo jasné, že tohle finálové drama rozhodne jedna jediná situace. Po všech těch desítkách momentů, které jsme měli možnost obdivovat v této finálové sérii. Zároveň končí symbolicky tímhle dlouhým zápasem i nejnáročnější play-off, v kterém jsme celého programu z 59 možných zápasů viděli odehrát 54. To je vůbec nejvíc v historii play-off. Pouze série Slavia Kladno vynechala 2 utkání a série Zlína s Třincem, Zlína s Vítkovicemi a Slavia s Plzní ušetřili po jednom zápase. Prodáno, podtrženo, sečteno v obou arénách přihlíželo dosavadnímu průběhu finále 28 400 diváků. Další tisíce nejen v hledišti stadionu jsou v deštivém počasí připraveny dnes ve Zlíně dotlačit svůj tým ke druhému titulu v historii. První nebezpečná situace na druhé straně kluziště. Vojtěch Němec na modré čáře Urbanec. Ještě Leška si zastavuje puk a vymýšlí něco pro Kerena. Keren dává gol, Zlín 1-0. Urbanec a Kubiš může dokonce při oslabení zaútočit. Přidávka Čáčkovi a ten dává gol. Zlín 1-1. Gol při vlastním oslabení. Petr Čeránek. Leška a tady je Zámorský. Je ostřel a je to gol. 3-1. Sadili Zámorského vedle Marušáka. Marušák, Leška. Dnes už vymyslel 2 gólové přihrávky. Vrací Marušákovi, Zámorský. Slometa už je ve 4. Zámorského! Gól! Zámorský trefil za dělou brány a pouze skóruje. Dnešní utkání. Ukázal úžasný přehled, protože on chtěl nabízet tu tento Marušákovi zpátky, všiml si, že se z trestné lavice vrací hráč Komety, kam chtěl mířit. Oba týmy kompletní, ale šanci má Ondráček a znovu Čirák!
Čeliak ještě jednou rozehrává, ale už nemá Kometa pohyb. Už jsou to poslední sekundy této extraligové sezóny. A Zlín odpočítává posledních 10 sekund. PSG Zlín jako první v dějinách zvedne na hlavu Masaryka. Další
příslušníci na 2010, finále 2007-2008 a juniorské tituly a finále. No a je tady vrcholný moment sezóny. Petr Čajánek jako první kapitán v historii a 76. ale první, který dostane v rukou Masarykův pohár pro vítěze nejvyšší hokejové soutěže u nás. A zřejmě už Petr má trošku pohár, ale symbolicky od prapravnuka Tomáše Kopíka, od prapravnuka Tomáše Garrigua Masaryka. Převezme Petr Čajánek tohle z celého hokejistě.
Olomouc tedy vítězí v úvodním zápase této série před kola nad Zlínem 5-1. Branislav Kondráci ve svém 21. zápase v Českém. Poslední utkání se Spartou z Plzní, teď s Pardubicema, byli lidi výborní, chtěl bych jim za to poděkovat, protože samozřejmě jsme se obávali toho, že budou tady, bude led zaházený pernamentkama, budeme dohrávat za ohlušujícího pískotu, to se nestalo a za to jim patří velký dík. I díky tomu si myslím, že ti kluci ze sebe vydali poslední zbytky sil, jak psychických, tak fyzických. A říkám, lidem patří dík. Je velká škoda, si myslím, pro nás, že nemohli chodit celou sezonu, protože troufnu si říct, že s takovou podporou v tom plném složení bychom některé utkání, které jsme doma nezvládli, tak bychom je podle mě zvládli lépe. Je to extrémně těžké. Velmi těžká soutěž. Vím, s jakým kádrem postupovala Jihlava, s jakým kádrem postupovali Vary. Vím, s jakým kádrem postupovalo Kladno nebo Budějice, i když Budějice bez play-off a bez baráže, ale je to extrémně těžké. A samozřejmě jde o to, jaký klub, vedení klubu zvolí směr. A já věřím, že to bude směr takový, že to bude, bude snaha okamžitě ten zlínský klub vrátit zpátky do extraligy a já věřím, že ta síla na to tady bude.